Nejlépe, nejproduktivnější domácí hráč chce rozhodnout a přiblížit domácí záchraně. No a pozor, teď tam zůstává Petr Kunstát ležet za domácí brankou a bude vyloučen chomutovský hokejista, ale tohle domácí mstitelé, jmenovitě kapitán Zaťovič, nezvládli, protože měla být přesilovka pro karlovarské hokejisty a Zaťovič šel mstít Bartejse za ten jeho zákrok, nebo lépe řečeno šel mstít Kunstáta u Bartejse a půjde také na trestnou lavici. No, tak to se domácímu kapitánovi vůbec...